Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. V Oblakovkách mě hodně zaujal tenhle obrázek kláštera Františkánů a mě asi tím, jak tady takhle byly ty záhonečky, takový jenom obdélníčky a nějako prostě tou svou kompozicí připomínal takovej plánek, tak jsem ten nápad uchopila, vzala jsem jenom modrou pastelku Jolly a modrej liner od Stadlera. Dokreslila jsem pravítko, tušku a udělala jsem z toho takový jakože plánek pro nějaký údržbáře, protože tady mají jako třeba za úkol natřít parapety anebo udělat protiplísňový postřik. Takže to bylo z omalovánek hostinné. Pak jsem dělala obrázek v Empire Fashion poslední, to jsem natáčela celou omalovánku, takže ho už tady ukazovat nebudu. A když už jsem byla v té módě, tak jsem zase konečně jednou sáhla po projektantce módy. A tady na pozadí jsem využila koi brush penny, kterých tady mám asi 7-8 kousků, vůbec je nepoužívám, tak jsem říkala, že je taky čas je domalovat, takže fixy na pozadí a obrázek jako takovej jsem dělala pastelkama Spectrum Noir a tady jsem použila zlatou Uniball gelovku takhle na nějaký ty šperky, aby se to trošku třpitilo. Takže takhle dopadla slečna v tričku se slonem a projektantka. Ještě jeden módní jsem dokončila právě před chvilkou. Na ten jsem vytáhla Style Pile Fixy a tuhle tu kankánovou tanečnici celou dělala s nima i pozadí, i obrázek je fixama, pak jenom bílá unibolka na nějaký ty detaily, tady na ten jeden ohňostroj, ostatní tady byly v každém rohu, ty jsem nechala schovaný a pak tady takhle na tenhle rámeček, co tady je z té stuhy, jsem vytáhla třpitivou fixu, nějakou tu čínskou z Jomu. Takže takhle dopadla tanečnice z omalovánek Dream Dancers. A už jsme u vzoru. Tady tenhle hlavolamovej vzor, ten jsem dělala Touch School fixama a úplně celý a jenom tady takhle na kousíčky těch vrtulek jsem vytáhla nějakou gelovku, asi to byla lidlácká, takový celý jsem to ladila do červena, no. Takže takhle dopadl obrázek z Tessellation Patterns. A jsme na konci, poslední obrázek je z mých oblíbených omalovánek. Zase Touch School Fixy a tentokrát tyhle ty čtverečky, kterých jsem takovou jako tu kompozici si tady celkem narušila špatným výběrem těch modrých. To jako určitě nechtěli tyhle ty mořský. Ale co už, no jsou tam, tak tam zůstanou. Já tady jsem říkala, ani si už nebudu psát, čím jsem malovala, protože tady hodně používám fixy, takže to si to snad budu vždycky pamatovat. Tak, to byly obrázky mýho týdne. A ještě než se s váma rozloučím, tak jenom zmíním, že příští týden si dáme pauzu od domalováno, takže se uvidíme až pak přes příští neděli. Tak jo, děkuju, že jste tady se mnou byli, mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!